Přeji vám pěkný den. U mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader, a vítám vás u mého nového veřejného videa. Po týdenní tradingové dovolené minimálně tady u nás na 1FX.cz vás konečně vítám na počátku nového obchodního týdne a rovnou tedy i nového obchodního měsíce dubna, kde doufám, že máte velkou vervu a velkou chuť po týdnu s odpočinkem se do toho zase pořádně pustit. Takže nám v podstatě dnes, pro mě oficiálně zítra, startuje i room číslo 4 a jdeme rovnou na to. No a protože je zrovna tento den, tedy den sváteční, tak vám všem traderům i netraderům, traderkám i netraderkám, prostě všem, co mě tady posloucháte, přeji příjemné a veselé Velikonoce. A když jsme u toho tedy, jo, tak to si asi nemohu odpustit, protože to se prostě dělá. Já jsem nikdy nebyl úplně dobrým koledníkem, moc jsem toho nepřinesl a asi jsem neuměl ani moc pořádně zpívat, tak si to pojďme teď tady vyzkoušet. Stojím před vašimi dveřmi a mačkám váš zvonek. Zvonek zvoní, vyjdete ke dveřím, otevřete je a na prahu stojím já s forexovou pomláskou a zpívám. Trhy, trhy, doprovody, dejte svíce malovaný. OK, já jsem vám to říkal, že jsem nikdy nebyl dobrým koledníkem. Co nás tady dneska čeká? My jsme se tady popsali v posledním veřejném videu měnový pár euro-dolar a podívali jsme se také na zlato. Já bych dneska chtěl vypokračovat ten náš příběh s euro-dolarem, kde my jsme se tady předkreslili situaci potenciálního kanálového dění, kde jsme předpokládali, že ten trh předtím, než půjde výše, teda podle mého názoru výše, protože z vysokých timeframeů tam je poměrně slušné místo, kam by se cena mohla dále ubírat, takže bychom mohli právě v rámci tohoto růstového kanálu dojít nejprve do korekce nebo do korekcí a teprve po nich se ubírat směrem dále výše. I stalo se tak a my se dneska podíváme na to, co by se na tomto měnovém páru mohlo dít dál. A během naší dovolené, našeho odpočinku, jste se jistě hodně zamýšleli a zamysleli, protože mě chodilo hodně e-mailů. Já jsem si tady zase vybral několik z nich a chtěl bych k těmto vašim zamyšlením něco říci. Mám tady v podstatě tři taková podstatná témata. To první téma se ještě trošičku vázalo k konferenci a k mému tématu psychologie a disciplíně v obchodování. V podstatě ta zpráva se linula a byla o netrpělivosti, my si tady za chviličku přečteme, napsal mi Rudy. Pak jste mi psali o vlastně fantastických pozitivních efektech oné vyhlášené dovolené. K tomu mi zase tady napsala něco traderka Adry, takže na to se taky podíváme. A potom trader Tommy, tak ten mi napsal k tématu trošku širšímu. My ho asi dneska tady nebudeme probírat a necháme si ho na příští veřejné video. Ale Tommy pravděpodobně začínající trader nebo mírně pokročilý trader, předpokládám, tak si vlastně v této volné chvíli přečetl jeden z mých opravdu velmi starších článků, který vycházel někde okolo roku 2010-2011, takže to už je opravdu článek, který vyšel před 10 lety a on se tenkrát týkal divergencí, respektive konkrétněji skrytých divergencí. A to je prostě téma, které si myslím, že extrémně zajímavé, ale co je na tom ještě tou přidanou hodnotou, tak to je článek ještě z doby, kdy já jsem preferoval nižší timeframey, takže obchodování na timeframech M5, 5 minutka, M3, 3 minutový timeframe, nebo také dokonce M1 minutový timeframe. A tam v podstatě zazněla otázka, no dostaneme se k tomu. Já bych asi začal nejprve našimi tématy, potom bych se volně přesunul k euro-dolaru a pokud by nám zbylo trochu toho času, tak bychom se podívali i na tu problematiku divergencí. Jinak teda musím uznat, že tomu euru se hodně chce. To je fakt jako parádní jízda. Tak čím začneme? Tak já bych asi začal e-mailem, který mi napsal Rudy. Takže ten e-mail máme tady a Rudy mi napsal. Ahoj Tomáši, jsem z Rainerů.
V maratóně XTB som ťa našťastie zachytil a použil si tam jednu fantastickú vetu, ktorú som doteraz u teba nikdy nepočul, ale je výstižná a veľmi dôležitá. Keď trader váha, nenásleduje tvrdosť svoj plán, resp jasné podmienky tvojho PA a s jasnými pravidlami, ako má presne vyzerať pattern a začne váhať a špekulovať, či je to vlastne dobrý pattern, či je tam dobrá to a to a to. A obchod mu nakoniec ujde. Zaujala ma tá neistota, to špekulovanie, váhanie, ktoré mnohí určite robíme. Ja sa strašne mluvím za slovenčinu, ja mám strašne rád, ale neumiem ji číst, snažím sa. Čím sa to dá odstrániť? Dostatočným otestovaním? V mojom prípade asi nie, lebo ja som tých testov porobil už hodne, všetky som ti neukazoval. Môj problém je nedočkavosť pod trhy. To si uvědomujem, z toho prameniece chybné obchody a z toho prameniece celková neistota, nedověra a tiež velká nekonzistentnost. V tých posledných dvou webinárov krásně zdůrazňuješ velakrát dĺžku čakání mezi obchodmi, někdy až 2 až 3 dní. To mi veľmi pomáha, lebo stále si myslím, že keď nenájdem denne 3, 4, 5 príležitostí, tak som slepý, neschopný, lebo veď na toľko pároch to tam musí byť. Brunot. Tohle to je prostě velký téma. Já jsem se snažil to zachytit v podstatě i v tom našem tématu psychologie a disciplíny v obchodování. Rudy si tady na to trošičku v podstatě odpovídá, v tom je ten mail vlastně zajímavý, protože na jedné straně je samozřejmě obchodní systém, pravidla, která bychom měli dodržovat a na druhé straně je váhání, špekulování a v podstatě to FOMO. To FOMO, o kterém jsem já mluvil v tom, na té konferenci, tak vás asi zaujalo nejvíc, protože jste mi potom psali, že to je prostě téma, které vás asi nejvíc ovlivňuje. A vlastně na třetí stranu si tady Rudy odpověděl tím posledním odstavcem, kde skutečně já to zdůrazňuji a zdůrazňuji to hodně často. Myslím si, že člověk nebo trader se s tím musí naučit pracovat, protože je to o tom čase. Myslím si, že to je o systému, o disciplíně a asi i o vnímání času, respektive toho maratonu. Čili já si nemyslím, že lékem na to váhání nebo špekulování a podobné věci může být i právě, řekněme, testování nebo prevelia, testování, hodně testování, ale myslím si, že to je spíše zase o přemýšlení nebo o nastavení naší mysli, jak ten trading vlastně vnímáme, protože samozřejmě pokud my si otestujeme nějaký systém a dáme tomu třeba hodně času a otestujeme si ten systém například na 3 měsících nebo 3 letech, je to jedno v podstatě, tak se dozvíme s vysokou pravděpodobností, že ten systém prostě pracuje a funguje dobře, že dlouhodobě přináší dobré výsledky. Každopádně, co začíná vstupovat v rámci bílého dne, v rámci v podstatě vřavy dne od rána do večera, kdy my mezi tím obchodováním žijeme a vlastně mění se různým způsobem naše naladění, naše nálady, prostě jo, okolnosti na nás nějakým způsobem doléhají, tak je prostě těžké se tak dobře zasoustředit na to podstatné, na to důležité, protože pokud děláme test, tak si myslím, že je to jednodušší v tom smyslu, že my ten test třeba za 3 měsíce projedeme za 3 hodiny například, jo, záleží samozřejmě na time frameu a na strategii, a v takovém případě jsme schopni se ty 3 hodiny dobře vysoustředit. Každopádně, pokud toto máme potom provést v rámci klasického bílého dne, tak už to je o trošičku horší, protože my musíme vlastně zpracovat tu rutinu, musíme se umět soustředit, například pokud budeme obchodovat na hodinovém timeframeu, tak na každou hodinu close a musíme to být schopni činit den za dnem v rámci vlastně dalších okolností,
které tady na nás doléhají. Myslím si, že se to dělat dá, respektive děláme to tady. Každopádně je to trošku tlak a s tím tlakem je potřeba se naučit pracovat. To je přesně to uvědomění, co tady Rudy píše, že někdy skutečně to čekání na dobrou příležitost trvá 2-3 dny. Například myslím si, že i ten poslední týden obchodní v březnu, tak jsme si vlastně dokázali ověřit, že to čekání může být i 4 nebo 5 dní. A je potřeba si to do té mysli nějakým způsobem jakoby zakořenit, protože já pokud na tohle to myslet nebudu a budu se spíš chtít jak si na tom trhu realizovat, to znamená budu trpět tou chorobou, že musím být stále v nějaké pozici, tak si pravděpodobně zadělávám dosti velký problém. Myslím si, že ti nejlepší tradeři musí nejprve pochopit tu komoditu toho času, tu otázku toho času, který je v podstatě nejenom vzácný, ale myslím si, že na forexovém obchodování je trošičku alfou, omegou všeho, protože přijít s nějakým systémem, ten systém si otestovat, to je jedna část, a být schopen jej v čase vykonávat, to je ta část druhá. Já bych řekl, že takovým největším nešvarem, co my v rámci obchodování zažíváme, tak já se tady vypůjčím i screen z mojí přednášky právě na konferenci, tak já jsem tam v podstatě mluvil o těch ústředních motivech a myslím si, že takhle. Samozřejmě ten ústřední motiv číslo 1 jsou vždycky ztráty. Bojíme se ztrát, máme z toho strach a musíme se naučit to chápat a vypořádávat se s tím, chápat to, že naše obchodování je biznis, který je založený na statistice, nikoliv na tom, kolik energie do daného obchodování dáme. Já jsem dokonce mluvil o tom, že ty ztráty, ten strach je v podstatě jakoby to nejdůležitější nebo to, co nás nejvíce ovlivňuje. Na druhou stranu, co jste mi psali potom vy, tak jste se spíš víc viděli v tom ústředním motivu číslo 2, což bylo to FOMO, neboli Fear of Missing Out, takže strach, že o něco přejdu, což je věc, kterou jsem popisoval jako chamtivost. Je to vlastně ten druhý ústřední motiv, který si najdete v každé dobré učebnici o psychologii obchodování, o rutinizaci a tady těch věcech. A to jste mi popsali, že s tím nejvíce zápasíte. V podstatě spousta traderů nemá moc problém ztratit nebo necítí příliš moc strachu z toho, že přijde stop loss, ale mnohem více sami se sebou zápasíte přesně v těch momentech, kdy můžete o něco přijít. A já říkám jednu věc. Vy můžete o něco přijít prakticky každý den, a to ne jednou, ale já bych typoval, že tak 10x až 100x, protože pokud budete obchodovat například 10 nebo 20 měnových párů, tak vězte, že každý ten měnový pár se za ten den otočí nahoru a dolů minimálně tak 3x v průměru. To máte zhruba nějakých 30 až 60 možností, jak můžete s trhem jet o 100 pipů výše nebo o 50 pipů níže. A samozřejmě, že v tom nejsme. My si vyhledáváme jako tradeři jenom situace, které dokážeme poznat, dokážeme je ohmatat, dokážeme je otestovat, dokážeme jim důvěřovat a dokážeme věřit v to, že s těmito setupy budeme úspěšní i směrem do budoucna, což zase vychází ze základní premisy technické analýzy, že historie se opakuje, v podstatě i kvalitní paterny na trhu se opakují a přináší také opakování v tom, co bylo v minulosti a co mohou čekat směrem do budoucna. Každopádně já jsem to ukazoval na konferenci přímo na grafech, kde je vidět, jak vypadá realita. Realita se od testu nebo od pravidel strategie dosti liší, protože my jsme samozřejmě potom ochotni právě díky tomu, že se bojíme, že o něco přijdeme, nebo že jsme už o něco přišli, to je možná ještě jako horší, protože cítíme tlak, že jsme měli být aktivní, nebyli jsme aktivní a tak dál. A díky těmto tlakům potom jakoby podléháme svodům toho trhu. Na tom trhu jsou prostě, to je ostrov, trh je ostrov, na tom ostrově zpívají sirény a my tak obeplováme neustále tyhle ty ostrovy a k těm kůlům se prostě nepřipoutáváme a potom snadno
podléháme. A to si myslím, že je jeden jako z nejústřednějších motivů, který se musíme učit tady a musíme se ho naučit. A to je připoutat se k tomu kůlu a tím pomyslným kůlem samozřejmě jest obchodní systém a naše, řekněme, kultivované myšlenkové uspořádání, se kterým jsme schopni tuhletu práci tradera nebo spíš následovatele obchodního systému, obchodní strategie vykonávat. Takže to FOMO, Fear of Missing Out, tak to je skutečně to, co vám v tuhletu chvíli dělá největší problémy. A tam potom funguje podle mého názoru přesně to, co tady napsal Rudy, to, co pochytil vlastně z mých slov, tak že je velmi důležité to čekání, respektive být na to připraven, že budu čekat. A v podstatě bych úplně ani neřekl, jako užívat si to čekání, protože já si ho asi úplně neužívám, ale brát ho neutrálně. Já ho neberu jako něco ani pozitivního, ani něco negativního, beru ho prostě jenom to, co to je. A to je prostě dobře jenom čekání. Myslím si, že i každý trader by se měl naučit nebo udělat si nějaký systém v tom, jak tyhle ty čekací prohlubně budu vyplňovat. To znamená vyplňovat tu dobu toho čekání něčím buď smysluplným, nebo něčím, co nám dělá radost. Někdo třeba v době čekání může dále testovat, někdo v době čekání může číst knihy o psychologii a obchodování, to si myslím, že taky dost pomáhá. Někdo v době čekání může dělat nějaký ze svých koníčků, všelijakých věcí, třeba chodit na tenis nebo podobné věci. Prostě je dobře si tu rutinu takhle nějak sestavit a v podstatě se, jak bych to řekl, dostat se od toho počítače a nenechat se tím trhem vyprovokovat. Prostě být u toho počítače jenom v momentě, když třeba zavírá a váš time frame, vaše svíce, vyhodnotit situaci, buď ten obchod je nebo není, je tam, obchoduji, není tam, neobchoduji a jdu dál. To si myslím, že je velice důležité a je to k tématu. Takže zkuste se zamyslet nad tím, co uděláte pro to, abyste dokázali o trošku, řekl bych, lépe čekat, něco podobného. I jako druhou zprávu, která bych řekl, že vyjadřovala takový celoplošní názor na tady ten týden, který právě proběhl a který vlastně nebyl pro nás až tak úplně obchodní. On byl taky tak trošku nudný vlastně, dostavím se, že jsme to trefili zase opět teda. A myslím, že to tak bylo, je to vidět. Jo? Třeba například tady na Eurodolaru bylo vidět, že ta cena se tak povalovala, nikam se jí nechtělo, máme tady nový týden a vystartovali jsme a startujeme dál. Adri mi napsala, ahoj Tome, chci ti ještě jednou poděkovat za týden volna, musím se přiznat, že je to asi fakt poprvé za celé dva roky, kdy jsem nechala až na pár mrknutí grafy zavřené a dala si volno a konečně ne z důvodu přeobchodování nebo depky, ale skutečně vlastní dobré vůle. Skvělý pocit a úžasný relax. Jediné, kdo se mě pokusil zlomit, byl USDHF v pátek, který si mě zavolal přímo ke vstupu do krásného dvojitého dna, ale i to jsem nechala svému osudu. Asi už začínám chápat význam slova maraton. A Jo. Mě tady zaujala hlavně ta poslední věta. My se samozřejmě na to USDHF zpátku podíváme, ale zaujala mě tady ta věta, že asi už začínám chápat význam slova maraton. To je vlastně geniální věc, jo. Ono, takhle, když jsme ještě u té psychologie nebo toho chápání, tak já jsem zjistil, nebo viděl jsem, vidím to na vás pořád, že z hlediska té psychologie to opravdu je dlouhodobější vývoj, že v podstatě proto tady nenadarmo stále říkám a je to pravda, že skvělý trader se může narodit nejdříve tak za 1 až 3 roky. Není to kvůli tomu, že by ten daný trader byl třeba, řekněme, hloupý nebo nechápavý, jo, nebo prostě jiným způsobem nesvéprávný, nebyl prostě schopen se naučit nějaký obchodní styl, nějaký obchodní systém a podobné věci, ale spíš bych řekl, že trading je skutečně takový myšlenkový biznis, více než cokoliv jiného. Ta technika samozřejmě důležitá je potřeba jí zvládnout, je potřeba jí pochopit, ale myslím si, že trading je hlavně biznis ve smyslu hlavně se ukočírovat, hlavně sám sebe umět podržet ve chvílích těžkých, ve chvílích vlastně impulzivních a podobných věcech a to skutečně trvá, protože
Tyhle ty věci jsou věci, které se učíme v čase a většinou, než získáme nějakou zvyklost, nějaký návyk, nějaké jako skutečné pochopení. Stejně, který píše Adri, tak to trvá. Zažil jsem to na sobě, zažil jsem to úplně na každém. Myslím si, že je potřeba si tím slzavým údolím, kdy je potřeba do sebe dostat tyhle ty důležité myšlenky a vlastně vzít je skutečně za své. Nejenom je číst a říkat si, že to je asi pravda, ale skutečně je vzít za své, což je jako úplně propastný rozdíl. Tak v tom to je a to je to, proč tady s váma trávím čas už právě delší dobu a proč se snažím to do vás vtloukat horem a dolem, protože vím, že ono, když to uděláte jednou, tak to moc nepomůže, když to uděláte dvakrát, tak to taky ještě nepomůže, ale když to děláte opakovaně, tak si myslím, že pro ty z vás, kdo to do sebe nasoukat chtějí, tak se to daří a podaří se to. Takže je to tak. Forexový trading je maraton a jsem strašně rád, že už ten význam slova chápeš. Jinak ještě k tomu volnu. Jsem rád, že jste mi za to mnozí i poděkovali, protože prostě trading to je taková trošku závislost. Jo. On vlastně, ten trh se každé pondělí otevře, každý pátek se zavře a mezi tím zbývají dva dny na jakýsi odpočinek, kde stejně přemýšlíme o tom, co budeme dělat příští týden, případně testujeme a moc si toho volna neužijeme, ne, že bychom neměli vůbec volno, ale myslím takové to myšlenkové volno, kdy nemusíme myslet na grafy. Proto jsem přišel s tímhletím konceptem už i z části v minulém roce a přetavil jsem ho i do tohoto roku, protože uvědomující se, že vás vlastně v tomto smyslu vedu v tradingu, tak vás chci vést vlastně v těch všech konceptech, nejenom kde máte nastoupit, kde máte řídit pozici a kde máte vystoupit, ale jak by ten trading měl vypadat i vlastně v průběhu třeba toho měsíce nebo roku, jak by se trader měl zařídit, jak by se měl chovat, co by měl dělat, co by neměl dělat. Chci vám to ukázat v této celé šíři a myslím si, že i taková věc jako plánovat si během tradingového roku v podstatě volno, nějaký aktivní relax, který v podstatě máte naplánovaný, protože to je součást vaší práce, protože pokud pracujete hlavou, tak tu hlavu musíte samozřejmě i čistit. To je jako když doma prostě nebudete, já nevím, několik týdnů nebo měsíců čistit cokoliv, tak víte, jak to dopadne. Stejně tak je potřeba zametat ve svoji mysli a to vlastně přímo takhle plánovaně a aktivně, naplánovaně. Takže jsem rád, že jste z toho všimli, že to na vás nějakým způsobem pozitivně zapůsobilo. Pokud se to nevydrželi, tak samozřejmě si z toho hlavu nedělejte, ale myslím si, že byste na to myslet do budoucna měli. My tady budeme mít ještě v rámci roku dvě celozávodní, jedné fixové dovolené, takže se na ně můžeme i z tohoto edukativního a relaxového hlediska ještě těšit. Vždycky nastanou, myslím, že po kvartále něco podobného. Takže děkuji i za tento e-mail. No a mě vlastně e-mail zpráva číslo 3, která mi dorazila, zase taková reprezentativní za všechny. Tak byla zpráva od tradera Tomiho, kterou máme tady. Ten mi napsal: dobrý den, pán Voboril, našel jsem jeden článok s vaším příspěvkem ohledom SDIF s datumom 7.2.2011. Trochu jsem se podivil, keďže nejste zastáncom nízkých timeframe. Tam uvádzáte příklady na M1 timeframe. Ako se dnes na to díváte s odstupem tých cca 10 rokov? Děkujem. Ten příspěvok je zde. On je to vlastně příspěvok, který leží tady a my se na to podíváme pravděpodobně až během příštího public video, protože koukám, že nám tady běží 25. minuta a já bych se sama ještě chtěl podívat na ten eurodolar. Každopádně je to tenhle ten článek, který vyšel na SDIF a skutečně se jedná o minutový graf. Já jsem na minutovém grafu, vlastně i 3-minutovém a 5-minutovém, dost odkojený. Já jsem na těchto timeframech obchodoval snad hodně dlouho, já nevím, 4, možná 5 let, něco podobného. Každopádně, myslím si, no takhle, my si o tom pobavíme, jo, my si o tom bavíme v příštím veřejném videu, ale za sebe bych to řekl, že minutový timeframe je věc, která může fungovat. Tady vlastně jsme došli i k nějakému docela zajímavému výsledku, bylo to vlastně obchodování v ukázce za březen. Nicméně je to taky, také styl, který vás omrzí, protože
Pokud chcete taky trošku jakože v rámci těch obchodních dnů a týdnů žít, chcete zažívat i jiné věci a nechcete se oddávat jenom jakoby full sledování tohoto nízkého timeframeu, tak se samozřejmě přirozeně začnete dostávat k timeframeům vyšším. A to byl přesně i můj případ, takže my se o tom můžeme pobavit i třeba příštím public videu. Je to jako zajímavé téma, mě to docela zaujalo a určitě bych si to vzal na paškál, nehledně na to, že to téma divergencí je samozřejmě taktéž zajímavým tématem. Takže pojďme se ještě ohlédnout ten eurodolar. Já jsem vám tady minule říkal, že z vysokého timeframeu, opět bych podotkl, že je to pouze můj názor, nikoli však doporučení. A bychom se mohli pohybovat následovně, odtud teda tady ta naše závorka, která jenom vypokračovala, takže my jsme tady měli předkreslený tenhle ten scénář s tím kanálem. Co se nám tady stalo, je, že daný kanál jsme si tady krásně vyplnili, dokonce bych tady pochoval ten trh, který nám tady krásně ťuknul do té linie. My jsme se teda od té doby, to bylo podle mě někde v této chvíli, dostali přesně do toho místa, kde by to bylo, jakoby, jak jsme si říkali, nejvýhodnější. To místo jsme tady našli, našli jsme tady nový support v rámci tady toho růstového kanálu a odrazili jsme se. Ten odraz je poměrně silný, v tuto chvíli tady už dneska připisujeme poměrně hodně pips, já bych tak řekl, že by to mohlo být okolo, jo, jsem typoval 70, 60-65 pipů, což je jako docela slušné a na to teda, že je pondělí. A myslím si, že my budeme následovat s tou cenou dále tímto způsobem, protože když se podíváme na Dčko, tak já jsem mluvil o tom, že na Dčku, já to tady zoomnu trošičku, tady vycházíme z krásného šablonovitého dění, já bych začal asi tady a pokračoval takto, kdy my máme vlastně první odraz, druhý odraz, třetí odraz. Tady dole jsme udělali nádherný morning star a vlastně v tuto chvíli tady děláme moc pěkný engulfing. Kreslili jsme si tady, nebo odhadovali jsme, že díky tomu, že tady můžeme toto považovat za jakousi korekci, která by se dala pojmenovat i jako rameno, a toto za jakousi korekci, která by se mohla pojmenovat jako jakási začínající hlava, to znamená, mohli bychom se bavit o swingu, který je někde tady, tak bychom mohli postupně jako mít chutě putovat výše. Já bych jako asi nechtěl rovnou říct, že bychom chtěli putovat až sem, což se může samozřejmě stát bez mrknutí pipu. Ale protože tady vlastně nám jede tahle ta EMA, tenhle ten klouzavý průměr, exponential, tak já bych to viděl v tuto chvíli někam sem, což je takové jako zajímavé místečko, které bude mít nějakých 100-120 pips. Je to pěkné, je to jako pěkné místo. Já bych i věřil tomu, že půjdeme to okopírovat s tou cenou až někam právě tady do těch míst, ale vždycky je dobré, jak se říká, chytat toho vrabce do hrsti, než holuba někde po střeše. Takže toto jsou nějaké mety, které by mohly nastat v tuto chvíli. Potom samozřejmě budeme řešit otázku, jestli my tady zapíchneme s tou cenou do druhého ramene, nebo to úplně převrátíme, či budeme pokračovat dál, ale to se potom odvine podle technické situace, řekněme za nějaký, týden třeba, něco podobného. Takže jakoby z daily ten trh vypadá věru dobře. A když se podíváme na H4, tak bych řekl, že to také nevypadá špatně. Ono vlastně dneska, pokud jste už teda obchodovali, tak z H4 tady vznikl velice lukrativní signál, který v podstatě v té situaci, kterou jsme tady jakoby řešili a nějak plánovali směrem nahoru, tak vzniklo to, že tady byl teda první odraz v rámci té kanálové situace, tady byl druhý odraz v rámci té situace a tady byl třetí, neboli i po trendlince, toto se samozřejmě dá označit i jako trendová linie, tak jsme tady nalezli dnes, kolik je hodin, 16 hodin a něco, takže dneska během poledního, nebo okolo poledního, těsně popolední, jsme tady mohli najít tenhle ten krásný signál, který místo na rozjezd měl poměrně bohatý, navíc ty swingy, swing číslo jedna je někde tady, ale ten hlavní bych řekl, že je spíš někde tady, kde se teď momentálně povalujeme, takže docela zajímavá situace, získá z H4, no a vlastně z H1, tady ten signál pro mě nepřišel, protože takhle, já jsem dneska ani neplánoval obchodovat, jo, ale on ten signál, který tady byl, tak on stejně nezavřel
nezavřel nějak výrazně, nad tímhletím, jo, posledním swingem. Takže pro mě by to stejně bylo jakési váhání, pro mě by jakoby lepší signál byl ten, který by zavřel jasněji směr nahoru. Pokud by se stalo toto, tak jsem tam jednoznačně, teda kdybych dneska obchodoval, protože ten scénář dělá to, co trader chce. Když ten scénář je podle představ daného tradera, tak je to OK. Naštěstí v úvozovkách pro ty z vás, kteří jste dneska obchodovali, dalo se to chytat i z H4, možná bychom se mohli podívat na, i na M30, kde si myslím, že by mohl být signál, kde na M30 bylo tohle, jo, tahle ta situace, která není věru špatná, pokud jste studovali například poslední díl Combo, tak to bylo poměrně hodně v tomhletom stylu, tady byl v podstatě nakonec i pěkný engulfing, nebo řekl bych i star, který dosedl přesně tady na tu linii a byl tady docela dost místa k prvnímu swingu na rozjezd, respektive k druhému swingu na rozjezd, respektive k třetímu hlavnímu swingu z tohoto pohledu na rozjezd. Takže toho místa tady bylo opravdu velice hodně, bylo to v zase těsně po obědě. Risk na té svíčce byl 10, což je vtipné a potenciál byl přes 60. Bude podle mě dneska i mnohem víc, já bych to typoval, že dneska bude třeba ke stovce. Takže jakože zajímavý trade ve stylu 10 ku 1. V tuto chvíli z hodinového mýho jako domovského timeframeu bych si myslel, že tahle ta stříčka by tady klidně mohla zůstat, respektive ona by se dala malinko posunout tak na nějaký střed mezi těmito body a těmito body. A myslím si, že scénář, který by mohl momentálně následovat nejpravděpodobněji, tak by bylo to, že cena bude chtít tahat směrem výše, ale že mezi tím by se mohla tady nějakým způsobem obtočit a jakmile se obtočí, například pro mě by třeba bylo ideální, kdyby se obtočila stylem, že by tady ještě přišla, vyrukovala s nějakou trendovou linkou a vlastně teprve poté by tady v tom průsečíku těchto dvou drah chtěla se vydat dál, tak to mi přišlo zajímavé, protože bych si řekl, že to je přesně ta situace, kde jdeme ven z růstového kanálu do ještě jakože větší akcelerace, do vypokračování tady trendu a z vysokých timeframeů silnější nebo hodně silné protikorekce. Takže eurodolar, jak už jsem naznačoval v minulém videu, se mi začal hodně líbit. Teď evidentně naznačuji, že se mi líbí ještě o trošku víc, protože splňuje prostě to, co bych od něj očekával. Líbí se mi tam ten prostor a je to fajn věc. My samozřejmě o eurodolaru si dneska promluvíme i na večerní první videoanalýze pro duben. Projedeme si tam všechny trhy, projedeme si samozřejmě všechny majory, všechny crossy, a prostě všechno, co na analýzách běžně sledujeme a můžete se tak těšit. Pokud jste se třeba na analýzy ještě nezapsali, tak se zapište nebo hledejte na webu 1fx.cz lomeno nebo v menu analýzy. Současně dneska oficiálně, ale já aktivně zítra, startujeme v dubnovém room číslo 4. A taktéž, pokud máte vervu a chuť se o to prát, poslouchat týdenní videokomentáře a sledovat, jaké příležitosti tam byly, které jste sami udělali, zkontrolovat si vaši aktivitu a o co jste přišli a nějak ladit vlastně právě vaše myšlení, vaši rutinu, tak vás samozřejmě zvu i k roomu číslo 4. To je ode mě dneska všechno. Já vám děkuji moc za vaše zprávy. Byly pro mě podnětné. Doufám, že bylo dnešní video i podnětné pro vás, že jsme se tak zamysleli mezi řádky, co jste mi napsali, o čem ten trading je, že jste si z toho něco vzali a že budete mít zase chuť se myšlenkově trošičku vytunit, protože věřte mi nebo ne, trading je o myšlenkovém tuningu. Samozřejmě, že je i o tuningu strategie, ono to je obojí. Trading je o tuningu, neustálém tuningu strategie a tuningu sama sebe. To znamená hlavně toho myšlení, protože ten přístup je hodně velká část v tradingu. A pokud se vám dnešní video líbilo, tak mi určitě dejte like, budu samozřejmě rád, abych věděl, že mám v této tvorbě pokračovat. No a my se uslyšíme u nějakého dalšího public videa, kdy začneme, pokud na to teda nezapomenu, s daným načuknutím článku s skrytými divergencemi. A budeme pokračovat teda určitě s příběhem eurodolaru a tak dál. Uvidíme, co se nám namene, co nám ten trh přinese. Mějte se krásně, držte se, ať se vám povede duben a pokud vám k tomu mohou být nápomocny třeba analýzy nebo room,
tak ať vám nápomocný jsou, a to hodně. Mějte se krásně.